Dobrý den, možná respektive vlastně dobrý večer všem fanouškům a faninkám fotbalu na Sedlecko-Prčicku. Hlásíme se po pohárovém zápase, po čtvrtfinále, kdy jsme porazili Viktorii Radim 2-0. Góly jsme dali jeden v prvním poločase, jeden v druhém poločase. Dá se říct, že vlastně jsme si za tím vítězstvím docela hezky celý zápas šli. Na rozhovor dneska vlastně živoucí legenda Sedlecko-Prčického potažmo středočeského fotbalu. Tady Míra Jelen. Míro, dneska si nastoupil po delší době. Jak se ti hrál, jak by si zhodnotil dnešní zápas pohárovej? Tak hodnotil bych ho kladně. Důležité je, že jsem vydržel, že jsem vydržel těch 60 minut běhat a že to zranění se nevrátilo a cítil jsem se dobře. 65 minut jsem se cítil dobře. Dobře. Pak jsem si mám ostříhání, trenér mě nevystřídal, nevím co na to, ale dobře jsem hrál. Dobře, asi trenér potřeboval nechat tu zkušenost na hřišti. A co jinak myslíš, vlastně hráli jsme proti soupeři z první A třídy, jak bys si zhodnotil ten rozdíl vlastně? Bylo někde vidět, že my třeba hrajeme o soutěž níž, nebo? Já myslím, že to vidět nebylo a oproti zápasům v té soutěži, v té B třídě, hrajeme jinak, hrajeme ze zadu, hrajeme na nulu, organizovaně, možná je to tím, že hrajeme proti silnějším soupeřům a možná je to i tím, že hrajeme za peníze. Jo, je to pravda. Motivuje. Je to pravda, že v tomhletom kraji prostě se vždycky na peníze slyšelo. Speciální rubrika, pohárový zápas, všichni hráli samozřejmě dobře, když se udržela nula, vyhrálo se. Kdyby si měl vybrat jeden nějaký výkon, který z tvýho pohledu byl nejlepší z našeho týmu, jednoho, kdyby si měl jmenovat, kdo by to asi byl? Tak jednoho bych nemenoval, jmenoval bych asi tři obránce a brankáře. Jo. Udrželi jsme nulu a hráli superově. Výborně. Vlastně kdyby nebylo toho jednoho gólu proti Březnici, tak naše obrana poslední zápasy vlastně funguje úplně na čistotu. Tak doufejme, že to vydrží i v neděli proti Cerovicím. Jedeme na půdu vlastně v tuhle tu chvíli prvního týmu tabulky. Na regeneraci toho času moc není. Jak se těšíš na ten zápas? Bude to asi taky hodně těžký. Těším se dost. V pátek si asi, ne že bych si dal volno, ale budu se na tréninku šetřit. Jo. To nemusel vydržet a doufám, že přivezem 3 body. No. Asi starý proti mladým dáme. No. Asi jo. Tak uvidíme. Já děkuju za pozornost. Určitě se v neděli po Cerovicích přihlásíme. Lajkujte naše videa, podporujte nás. Napište třeba, co si máme na sebe oblíknout. Už jsme měli hodnocení, že se nám opakuje oblečení. Dneska jsem si opět to samý. Mirda to má si laděný pěkně. Pište nám, lajkujte a uvidíme se. Držte hlavně palce v neděli. Čau. Čau.